sur les arbres. Tak, to zní jako fajn nápad. Může se tečem, jo, s mostem. No. Super. Včera jsem jim tam dával výpověď. Jo. Dojedu hří a nakončím u nich. Dobrý den, pánové, fotbalová Fortuna. Super. Řekl jsem, že za prvý mizerný platovní podmínky, mizerný sportovní výsledky a končím. Tam někdo se střílí, vole. Stál si tý šance. Opušuji. Ale máš přístup do IS fotbalu? Milane. Vyjet svý. 2015-2016 ročníky. Ty je tam uvidíš. Jo, já vidím. Ale ne všichni jsou registrovaní, protože byly nový nástupy, které ještě neproběhly registrací. Já i klidně napíšu, já si nemám problém, jo. Klidně ji napíšu teď. Má, protože ona ten seznam... Hele. No, jako to je jasný, já taky mám... Jo, vzal využí a hodil jsem si. No, teď jo, uděláš dobře, aby to nejde. Hele, no, hele, má tam tři čtvrtí, no. A tam je hezký trávník, no, tam je to, hele, já jsem vždycky radši jezdil s těma přípravkama ven, než na tady. Pak jenom za tři neděle tady. No. Pojď tam, pojď tam! Ale,
Kluci! A jí kvou byla u těla. Dobře, dobře, dobře. Dada! Pojď mu tady! Barvy, vytáhni to!
běžíš. Ty říkám, že běžíš dolů, když je to z kopce, tak proč běžíš nahoru? Faule, faule! Takhle, vyměnil by si barvu.
to, budky. Ale. Dobře, Jeňo, výborně. Zase to pobe. Dobře, budky, záda, Hanzi. To hovno. Nedávejte si tam tu přednost. Aleši! Alebo nemá komu! Nemůžeš věřit všemu. Ale ten si dopoledne oddělal. Dobrý tež! Nevadí, nevadí! Ještě tahaj za ruce, tahaj za ruce. Zara, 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 Zara
problémy, se zbláznil. Jestli to nepotřebuje, když, má, když jde do práce, jak má deprese. Deprese. Já mám taky jenom v úterý. Ty do práce nechodíš, jo? Mám deprese v pondělí střed. Já mám čtyři nohy, já budu chytat všude ty nohy. Až do rohu. A jdem do balónu! Až zápase góla, tak to můžeš napájet. Jak na PS, když někde nepustí góla. Máte tím varovou životě.
to, dávej to prostě. Do tři čtvrtě a dále. Mají přestávku furt, furt 2-1. No ale ten, tím začíná druhá za chvíli. Třicátá první minuta teďkom. Třicátá první. Půjde zase od začátku, Petě. Nemůže
Míšu! Jenďa! Obo! Ríša! Nikolko, běž od tý čáry. 6 minut. Na kameře mimochodem, jo, bych vám upozornil. Vy víte s čím. Máš problém s kamerou. Uši, koukáte, ale! Dobře, Jibra zabojoval. Pojď ještě! Zadejů! Furt záda! Dobře! Matka, záda! Záda! Vy mu neřeknete! Stojí tě tam vedle něj, ale Uši! Uši, vole! Vy tam necháte, ty se tam hrát. Matka skočí, jo? Tady bambilion. Thank you.
prázdný, tak pojďte. Máme tu dvojičky. Záda, Fejpi, záda. Takže stačili dvě kamery. Měl už jen dopředu, že půjde pryč. Já s ním o tom mluvil, že dostal nabídku. V Slovensku bere 12 000 euro měsíčně. Nekon je 42,5, no. Další, ale. To jsou takový ty mini
soubojete, co tady nesmí. Tady musí být s faulem. Na půlce to tam říkáš, říkáš to vole prostě 100%. No, ale jasně, ale tohle se nevadí, pojďme jedem dál. Jeden z nich prostě musí už je 47. Thank you.
5-3. 5-3. Tak 5-3. Gracias.
I tam probíhá, já jsem tam ale zvedl, že to asi říkal. Thank you.
Ty vole, začnu dávat gól, ty vole. Ty vole, buďme optimistický. Ty vole, ty jsi měl třeba pravdu, ty vole. Hoši, na takovýhle golmana, proč to nedá po zemi, pane Bože? Já nemám pravdu. Po zemi křičím, ty vole. O to nejde, ale takhle to je špatně. Máš padá. Ty bys tam v životě nedostal, ty vole, ten golman. Dostal, že by tam byl. Ale o tom mluvíme. Čára, nebo třeba jim oběma. Dělej.
pak řekne všechno. Ty jsi mu dal loket dozad, ty vole. Tak teďka to tady koukám. No, výborně, tak to má bejt. Omluv se soupeři a pojď hrát. Ale to křuplo.
volejte, no. Volejte, sami tu někdo. Mám jí vode vždy. Já tady nemám. Kloci, pojďte sem. Nemůžu kopat, když je tady. Taky já nebudu tady cukru, já vám řeknu Bálo, mi kouká to tak, řeknu Bálo, no prděle, vy začnete nadávat. Ale tohle to ne nadávat, kluky, ale tohle, víš jak dlouho trvá. Ale bylo to zbytečný, stejně se tam čekalo na ten aut. Když tamhle hodil, tak bylo 5 minut.